tu věc stejně jako Rostov. Stepy. Poland. Ta mapa se jmenuje Poland. Chápeš to? Mapa, co se jmenuje Polsko! Jo. A co to jsem čekal, že se budeš smát? No. Je teď tady hráč nějaký. Je zlej nebo hodnej? Nevím. Protože má pistoli, beanie hat. Potřebuje se k němu přiblížit s tou brokovnicí a to. Teď jsem zahodil. Máš již upilovanou nebo ještě ne? Ne, nemám. To bys možná mohl mít šanci ho zabít třeba na takových 20 metrů. Oni tam jsou dva. Už si zase začínáš. Not this shit again. A to jsou nějaký new spawní. No, tak si máš na dvě hlavně, ne? Pro každýho jednu. Hele, našel jsem ti 1911. Per. Ale není engrave. Ich bin Dean Hall. Ich bin ein Kreator von DayZ. Hele, zombík. Ty vole, on jeden... On jeden leze na tu rezavou tu cisternu. Tak ten to... debil. No tak ten půjde dolů, že jo? Jenom mi nepřipad ten druhej, protože měl sekiru. Ty se na něj počkáš pod tím, jo? No. That's the evilest thing I can imagine. And trust me, I can imagine a lot. Ano, se největší zmrt, jenom jsem přiběh, vystřelil na něj a zase utek zpátky. Ty jsi ho zabil? Ne. Ty jsi ho nezabil? Má zlomený nohy, tak těmu zombík. Ale... Počkej. Mr. Angelo. Mr. Salieri sends his regards. Sakra, já se netrefil. Ty jsi takový kretén. Shit. Zabil jsi ho už? Neříkej mi, že ti došly náboje. Ne, mám náboje, ale... Shit! Tak blbě střílí z dobrokonice, mám poslední dva, že jo? Jo, nemůžeš trefit. Ne, tady za mnou běhá s nějakým nožem nebo něco. Neříkal jsi, že má zlomený obě nohy? Ale to je ten druhej. Kam? Tak zabij toho s těma zlomenýma nohama. Oh, I'm a slice the fuck are you, bitch! Jsi mrtvej, že ne? Jo, dostal jsem ho. Ale ty po mně jdou zombíci a krvácím. Doraž toho druhýho. Neboj. Finish him. Čekaj, než se tam musím obvázat. Vystřelil jsem na něj všechny náboje, bo. Dobrý, proto mám hromadu. Já mám celkově tu brokovnice, no tak 19 nábojů, ale to mělo stačit chvilku. S tím bychom mohli pár minut vyžít, ne? Nevím, že já nevím, kam se ten druhý odplazil, nebo jestli se ne... Jo, počka, ten upad do bezvědomí. Běžím ze svět... Já ho trefil do nohou, on má ruined kalhoty. Počka, check pulse. LT is out. To je... LT is out. LT is out, a ten druhej? Too bad, man. Jak se jmenuje ten druhej? Nevím. Musíme zavít Sheldona Lutra, ty vole.
To si děláš prdel, já zase nemůžu mlátit. Já tady oberu a jdu se někam schovat. A zase se odpojit a připojit. Víš, kolik nás tady je na tomhle serveru? Kolik? 45. A je tady týpek, co se jmenuje Chuck Norris. Skončili jsme, chlape. I'm gonna slice the fuck out of you, bitch. Druhej, tam má unknown entity, takže to ne to. Unknown entity. Všim si, jak se tady jmenuje? Jeden týpek, co tady s náma hraje, jmenuje se... Je z klanu Gazy a jmenuje se Homo Petr. Gazy Homo Petr. Hej, víš, co bychom mohli udělat za klan? Co? Černorovský policejní sbor. Budeme udržel pořádek Černorusy. Myslíš chpd, jo? Chpd, jo. A čpd, ty vole. To je debilní bug. Že nemůžeš sekat. Hmm. To opravej. To by měli. Už který bug mě ale sral nejvíc, kromě toho, že zombíci mohli běhat skrz zdi? Co? Jak se ti strašně divně vyklává ta zbraň na zádech. A líbí se mi, že určitý zvuky například běhčíky, brýky, vdámky. Budu zvát na lidi, když ho potkám. Já bych nemohl žít v Rusku a koukat se na jejich filmy. Víš, jak oni dabujou filmy? Myslíš úplně monotónním hlasem? Ne. Oni pouštějí jakoby ruský dubbing přes ten anglický cel v pozadí. Jo, tohle. Bylo to i v tom novém Stalingradu, že jo? Když Němci mluvili německy, tak on přesto kecal Rusák, že jo? Proto no, to je strašně debilní. Proto jsem se na to nepodíval, na ten film, a taky protože to byla absolutní sračka. Jako byla to úplná kokotina, jo, co si budem, ale jako... Jako nedávalo to obrovský smysl totiž, jo. To samej ruský geroj, ty vole. Ale tam v tom Stalingradu, v tom ruském, to překvapivě Němci jakoby celkem vyhrávali. Až teda... Na... Ty momenty jistý, no. Na tu scénu s tím protitankovým dělem. Nebo na hořící rusáky, kterou myslíš? ne jako celkově, protože to vypadalo fakt jako, že celý Stalingrad je německý. Až teda na ten jeden barák, který z nějakého důvodu nemohli obejít nebo tak a furt tam chodili přes to náměstí, kde byl ten spadlej Henkel. Improvised airshoot shortbow. Kámo, tak co mám mít, brokovnici nebo luk? Tohle brokovnici, ty do ní máš náboje. Jenže mám, kámo, jenže mám šípy. SKSK. Sorry, brokovnice, hned se pro to hrát. Já nemůžu, já asi nebude dobrý bandita, já se do lidí vůbec netrefuju, to jo. Trust me, I learned this the hard way. Co? Lučíš nikdy. No já pijer dole, lučíš nikdy jim, ty vole, to zastoupí do dějin. Ty vole. Ne, kašlo na ten luk, beru se zpátky svým milovanou brokovnici, ty vole. Animace toho luku jsou pěkný, ale zbytek stojí za nic, no. Teď kousek ode mě někdo vystřelil. Jsi jistý, že se nebouchlo tamto? Ne, byla to normální výstřel. Byla to výstřel, to je dobře.
To je pes nebo démon, ty vole. Pa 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 pa. Nebo mě Dean trolí, ještě nevím. Já si jdu pustit tu písničku k tomu, kde, tomu banditění. Ne, ne to je, ono to bude u mě slyšet. To je ale... Blaze Double Rifle. Tak, jaký bude náboje? 7, aha, ty nemám. Osinovky. Ty si říkal, že máš. A jo, vlastně. Jo, tak to... A moje nejmí oblíbený žebřík z celý hry, ty vole, we meet again. Já neslezu z té lodě, já se nechci zlomit nohy. Fuck this shit. Yo, I found a hoe. I found two hoes. Tak už mám konečně zbraně. Aha, tady jsou spavnutý dvě knížky v sobě. Can you please just let me go, let me go. Dr. Octagon Opus, wow. Jo! I'm free. All in. Fallen, jaro, fallen. Takže jsem small protector case. Woman, I'm lord of Daisy. I'm the jarl of Balota. All life you need. Jarl Baloty, ty jo. šitíčko. Haters gonna hate, au! Bitches gonna hate, au! Your mama's gonna hate. Oh, swag. A whole life you need. Bitch. Jako jo, stejně nejlepší prostě střílet na stacionární cíle. Ano, pohyblivý cíle jsou takový moc špatný, viď? Free dog, au, free dog, au. Free dog, au. Get the fuck out! Jo. A kdy tam mají přidat tu mapu, to Poland? Nevím, já jsem jenom, mě to posílal Keř, že přestane hrát Mass Effect, jo. Mass Thunder. Poland is of strong. Já jsem se jenom podíval, jak se ta mapa jmenuje, že jo, teď vidím. New map, Poland. Nope. A zase bouchlo v Berezinu to. To je dobrý, když si hledáš k té lodi, ty vole. Jesus fucking Christ, mate. Mate? You motherfucking what, mate? It wasn't me! Ow. Ty mrtvej. Jo, ty ale odkud do mě střílej? Ty jsi chcípnul za mě, když jsem přišel do Berezina? Jo, ale ty vole, jak na mě mohli vidět, pane bože? Aha, on byl... Kde? Já nechci umřít. Tam kousek od těch činžáků. Jak je naproti té klinice, ta hospoda, tak za ní je takový velký barák, něco jako elektrárna, tak tam nejspíš byl. Johan nejspíš. Tak jo, uzavíráme zásky, kde se spavneš, Dubrovka. Ne, že jo, Berezino. Fakt. Ne, já nevím. To dozvím. Polana. To je jižně od Dubrovky. Takže v podstatě Dubrovka, no. A jsi trochu blízko, dál. Tak...